nějakého belinkáře, myslím, že se jmenuje Jelinek, že to by zkupili. Jo, Jelinková už se hlásí. Tady plná. My vám předvedeme, vystoupíme ve dvou stupech a předvedeme vám skladby různého žánru. První je taková naše tradiční, jak jinak, vidíte, postavy krásně. No, je vidět, že ještě Alicie nedorazuje na všechna místa. Takže je to skladba Mužně před. No a druhou skladbičkou, tam trošičku se přiblížíme k tomu předchozímu, taky nějaká klasika. Myslím si, že můžu říct, že teda jsme měli mé vynikající předskokány, pardon, bez těch předskokánky. Takže budeme se muset hodně a hodně snažit. Ta druhá skladbička je z repertoáru. Taká skladba Růžu z podsvětí, ale já si myslím, že jakmile zazní první takty, takže už všichni budete moc dobře vědět, o jakou skladbu se jedná. Takže dovolte mi, abych vám popřál hezkou zábavu. My si tady po těch dvou skladbičkách trošičku udáhneme a až se zase uvolní tady to místo na sále, tak vám ještě něco málo přidáme. Takže hezkou zábavu.
kočmal, musím pomoci výkonu doplnit tekutiny, nabrat síly na další vystoupení. No, my si to tady...